Příjmy souboj o druhé místo v tabulce svedli házenkáři z Ubří a pražské Dukly v posledním kole základní části extraligy. Domácí Gumárny v zelených dresech tahali v této první půli zápasu za kratší konec. Ve čtvrté minutě po brejku Šíry prohrávali 0-2. Šustáček sice v zápětí snížil náskok hostů a Kašpárek pak vyrovnal, ale další útoky Zubří ztroskotaly na výborném Petržalovi v brance Pražanů. V desáté minutě šla Dukla brankou Kotrče opět do vedení. Chvíli na to ale dostal Douda vyraženou střelu Rečka do sítě hostů a bylo to 3-3. Podobný průběh mělo utkání až do 22. minuty, pak Dukla Gumárnám dokázala odskočit. Necelé 4 minuty před koncem poločasu prohrávalo Zubří 9-13. A trenér Kekert si zavolal hráče k lavičce. Jeho důrazná domluva zapůsobila. Těsně před přestávkou nejprve Václav a pak Reček upravili skóre na 12-14. Hned v úvodu druhé půle domácí otočili stav zápasu. Během 5 minut vedli 17-14 a náskok si udrželi až do závěru utkání. Zubří nakonec porazilo Duklu 30-27. Zápas poprvé v sezóně vyprodal zuberskou halu a protože soupeřem Gumáren v play-off bude Karviná, mohou házenkáři opět čekat plný dům.